Na tomhle kurz jsem se těšil, protože jsem se chtěl dostat víc vlastně do hloubky tématu sport pro rozvoj a mír a tenhle kurz mi to umožnil. Přijeli jsem experti z celého světa, poznali jsme nový lidi a dalo mě to víc hloubku do praxe, co vlastně sport pro rozvoj znamená. Skvělá byla prezentace bylo grafa, který přijel z Brazílie a popisoval nám, jak vlastně olympiáda a celkově sportovní události mají dopad na lokální komunitu. V květnu vyrážíme do Berlína, kde budeme prezentovat naše projekty, které vytváříme v smíšených skupinách. Na Berlín se těším, protože sám potkáme spoustou neziskových organizací, které v této oblasti působí, takže bude skvělý vidět, jak tyto experti fungují na denní bázi. So, what was most interesting for me was how we got an insight of how to involve, for example, people with disabilities, how we can involve them in the sports and maybe change their world in a their perspective of how they can view and contribute as well to the development and through sports. I understand Berlin is about meeting more of the NGOs and learning about their contribution to the development field. I'm personally curious to know what do they really get into because I'm new in the field, so I'm really looking forward to that opportunity.